nachází se v Řecku, neboli na Chalkidiky poloostrov. A jak se můžete všimnout, tak je to jeden z těch prstů a je to právě ten vyznačený červený. Co vlastně Athos je, nebo co znamená? Tak Athos to je autonomná země, mnišská, kde žijou pouze mniši. Mají tam 20 monastýrů neboli klášterů. A v podstatě mají vlastní zákony, vlastní vládu, která je jenom z mníchů. A v podstatě tam nemůže žádná žena. Může to navštívit pouze muži. A tak si řekneme pár monastýrů, které tam jsou, tak tohle je Velká Hadra, to je největší monastýr, co je. Dříve v něm žilo 1000 mnichů, ale momentálně, jelikož se víc preferuje takový asketický způsob života, což je, že každý žije sám nebo v malých skupinách, tak víc těch mnichů žije okolo toho monastýru, na velkém území, a v tom samotném monastýru je momentálně okolo 40 mnichů, možná 50. Pak tady máme další monastýr, tohle je Iberon. Něco málo si k němu řekneme, to je bývalý gruzinský monastýr, založený v Gruzině. Momentálně v něm působí Řekové. Je to jeden z nejvýznamnějších monastýrů, protože se v něm nachází ikona Porta Irisa a je to jedna z nejvíce uctívaných ikon v pravoslavném křesťanském světě. Potom tady máme Atopet, to je taky jeden z nejstarších monastýrů a největší. Momentálně je to asi nejvíc početný monastýr, je v něm okolo 140 mníchů. A velmi často jsme ho navštěvovali. Tohle je Taraka. Řeknu vám teďka, že je to v podstatě můj monastýr, potom to vám vysvětlím proč. Je to tak jeden z menších monastýrů, ani jeden z nejmoc nejstarších. Momentálně v něm je 70 mnichů a to je asi všechno. Jak se můžeme dostat na Athos? Tak na Athos se můžeme dostat pouze, když nám nějaký monastýr udělí vízum, které se jmenuje Diamantirion. Je to v podstatě vízum, který vám udělí monastýr na nějakou určitou dobu, kterou si můžete vyžádat a on rozhodne, že jestli vám udělí to, co chcete, nebo vám udělí kratší. Protože některé monastýry mají potom s udělováním doby problém, protože jeden monastýr udělí, že může ten daný člověk se nacházet na to se například 30 dní, ale jim to vadí kvůli tomu, že oni mají v podstatě svých lidí dost a ty lidi pak takhle kolujou po tom Athosu a nemají kde bydlet, protože je přeplněn. Dostává se tam většinou cestou po moři, jezdí dvě lodě velké, které převáží i automobily a nákladní vozy a samozřejmě převáží i lidi a potom jezdí dvě malé nebo rychlé lodě, ty převáží okolo 50 lidí a potom jezdí malé taxíky, ty jezdí celý den. Ty, co jsem jmenoval předtím, jezdí jenom určitou dobu a potom jezdí dva malé taxíky a ty nabírají 10 až 15 lidí. Avšak, když je na moře velká bouřka, že nemůže vyplout ani velká loď, tak se dá dostat na Athos pozemní cestou, avšak v podstatě veškerá infrastruktura končí na hranici mezi Řeckem a Athosem. Tam je taková hranice, tam se otevře brána, nabírají se lidi jenom ty, kteří mají diamantiriony, propouští se a potom tam je cesta v podstatě
3-4 hodiny, než dojedete do toho hlavního města, což je Karajas. Takže když si řekneme něco málo o historii, tak Athos, zmínky Athosů jsou ještě při životě Bohorodice, že když se losovalo mezi apoštoly, kdo kam bude hlásit evangelium, tak Bohorodice si řekla, neboli Panna Marie, se domluvila taky, že bude losovat taky kam pojede hlásit evangelium, a vypadlo jí, že má jet na sever. Akorát ona v podstatě nedoplula tam, kam měla, a doplula sem, a říká se, že sem vstoupila jako jediná žena, avšak to není úplně pravda, protože předtím tady žilo řecké obyvatelstvo, neboli v antice ještě, tak tady žilo řecké obyvatelstvo, měli tam své města, takže v podstatě to mnišství tam začalo až s rokem 700-800. Řekneme si něco málo administrativa, takže tohle, co vidíte, tak to je to hlavní město, to je Karies. V podstatě ono to není město, ono je to jenom uskupení budov a různých skytů a kelií. To vám ještě vysvětlím, co je skyt, kelie a monastýr. Tak monastýr, to, jak jsme viděli předtím, to jsou ty velký kláštery, je jich pouze 20 na Athosu a nemůže jich být nikdy víc ani míň. V podstatě je to položené jakoby, řekněme, v ústavě, že může být pouze 20 monastýrů. Potom jsou skyty, ty už na velikosti nezáleží, jsou velké i malé, například skyt svatého Prodroma, tak to je rumunský skyt a má víc jak 100 mnichů, ale furt se nazývá skyt, protože nemůže být klášterem, protože je to tak ustanoveno. A potom máme kelie, to je v podstatě domek s kostelíkem a tam bydlí od 10 do 2 mnichů. Takže Karies je v podstatě uskupení různých kelií a skytů, a tady ve prostřed, tady to, tak tohle je hlavní chrám, a hned tady je Protat. Co je Protat? Protat je v podstatě sídlo athoské vlády, sídlí v něm Prot, to je předseda Athosu, a v podstatě vládu činí Prot a představitelé všech 20 monastýrů. Vcházejí si jednou za měsíc a řeší v podstatě jak duchovní problémy, tak i ekonomické nebo stavění infrastruktury se tam teďka velice rozvíjelo v poslední době, tak to řeší tady v hlavním městě v podstatě. Tohle je v podstatě, když si tady, tohle je Prot, takže to je předseda Athosu, a tady ti všichni mniši okolo něj, tak to jsou představitelé monastýru. Například tohle je otec Grigory, to je představitel Patopenu, anebo tady je otec Joachim, to je představitel toho monastýru nebyli Karaka. Takže tady se ještě můžeme vyklát a prohlídnout. Toto je hlavní chrám v Karajasu, zvonice a ten samotný Protat. Tak, teď se dostáváme k většině mé prezentace, a to je můj pobyt na Athosu. Bydlel jsem tam, nebo bydlel. Já jsem tam studoval 2 roky v Afoniádě, to se ještě vysvětlíme, co to je. Bydlel jsem při monastýru Karakal, tak proto mu říkám můj, protože jsem tam prožil část svého života. Naučil jsem se tam řecky a chodil jsem tam do školy, ta Athoniáda je škola. Tak tady je samotná Athoniáda, je to škola, která vznikla ze začátku jako škola pro negramotný mnichy.
tam z toho zbyly jenom ruiny a byla otevřena u toho hlavního města Karyesu a hned v dalším obrázku bude vidět, že tady je hned vedle ní skyt svatého Ondřeje, jeden z největších skytů. Původně to byl ruský skyt, ale momentálně se taky kvůli tomu, že ruské obyvatelstvo toho nízké, toho monastýru vymřelo a prostě ten monastýru skytu, tak ten skyt chátral, tak ho obsadili v podstatě Řekové, aby zabránili tomu, aby ten skyt chátral. Tak dnes je něco málo o Antoniádě, takže v podstatě je to gymnázium, akorát církevní, takže tam máme předměty navíc, jako je bohosloví, texty svatých otců, ikonopisectví, rozbor evangelia, byzantský zpěv a tak dále. A pak tam jsou i všechny předměty, jako na každém gymnáziu, matematika, řečtina, ještě k tomu i starořečtina a ještě, co mají Řekové, jakoby snad jenom oni jako předměty, tak mají rozbor Iliady a Odysseji a v podstatě je to normální škola. Rovnou v té škole, v podstatě je to budova školy a budova internátu zároveň, takže na prvním patře se nachází třídy a na druhém patře se nachází rovnou internát, kde ty žáci bydlí. Bydlí se většinou po 4 až 7 lidech na pokoji. Já jsem měl to štěstí, že jsem bydlel ne sám, ještě s jedním kamarádem z Ukrajiny. Bydleli jsme jenom 2, ale to bylo až druhý rok. A první rok, co jsem tam byl, tak jsem se učil pouze řečtinu celý rok. A abyste se mohli dostat už jakoby do toho procesu školského, jakoby do třídy, tak jste museli projít rok jenom učením řečtiny. Je na to speciální třída, jmenuje se řecký hypodopis, neboli přípravka. A celý rok studujete řečtinu, studujete ji anglicky v podstatě ze začátku a po půl roku se už po vás požaduje, aby se už mohla studovat plně řecky. Takže já jsem studoval celý rok jenom řečtinu. Na konci roku školního se skládají zkoušky z řeckého jazyka a podle výsledků se už v podstatě usoudí, zda můžete vstoupit do třídy, zda vaše znalosti jsou na takové úrovni, abyste mohli chápat učivo a jakoby pokračovat v té škole. Takže první rok jsem tam byl ještě s 2 klukama od Česka, ty avšak po roku odešli, protože nesložili bohužel zkoušky, takže po roce studia odešli. Já jsem zůstal. Ještě se jenom zmíním, že když jsem tam odjel, tak mi bylo 12 let, takže jsem nastoupil tam už po tom roce tého učení řečtiny, jsem nastoupil do 8. třídy, takže jsem 8. třídu prodělal tam a to je asi k tomu studiu všechno. Teďka vám povím právě trochu o tom životě na té Antoniádě, tak to vám řeknu jakoby program, tak vždycky se vstávalo v 6 hodin ráno, v 7 začínala vnitřní, v 7.30 jsme měli snídaní a v 8 už byla škola. Školu měli všichni stejně, takže v 8 začínala, v 1.30 končila a hned se šlo na oběd. Oběd byl společný, Řekové říkali, neboli na to, co se říká trapeza, a to je v podstatě místnost, která je určená jenom pro to, aby se tam společně jedlo. Takže byl oběd, potom byl tichý čas, ten trval do 4 hodin a ve 4 hodiny se sloužila večer. Večerní trvala okolo 30-40 minut, jenom vám ještě řeknu k těm bohoslužbám, že většinu činnosti v chrámě, neboli tam máme vlastní chrám, dělají samotní žáci, takže zpívají, přisluhují, uklízejí chrám, musí na něj dohlížet, každý má svou funkci, já jsem měl například funkci, že jsem měl
postup té bohoslužby a pak i museli sami zpívat. Potom následoval po večerní bohoslužbě následoval volný čas. K volnému času si jenom řekneme, že jelikož je to blízko hlavního města, kde se blízko Karyesu, kde se nachází obchůdky, tak se mohlo každé úterý a čtvrtek v tom volném času chodit do Karyesu si něco nakoupit, například sladkého nebo vodu, nebo co jste potřebovali. Jinak jste se mohli pohybovat jenom na pozemku školy, takže se tam většinou hrál jedna hřiště, dokonce dvě, jedno malé a druhé velké, takže jsem se tam většinou hrál fotbal nebo basketbal, volejbal se tam často hrál. A nebo se mohli dělat jiné aktivity, například jste si mohli zajít a dodělávat svoji ikonopiseckou práci, kterou jste měli, protože hned dole, neboli když si to tady utáhneme, tak do tady dveří, tak tam byla trapeza a místnost pro ikonopisectví a tam jste si mohli v podstatě dodělat svoji po volném času od 6 do 8 následoval čas učení, neboli se muselo povinně docházet na třetí patro, tam je velká místnost, vypočítána tak, aby se tam vešli všichni a tam se v podstatě 2 hodiny učíte to, co potřebujete. Je to povinný, takže tam musíte být, i když jste dokončili úkol, tak musíte pracovat dál, záleží už na vás na čem, takže tam je velký důraz kladen na to, aby ty žáci se v podstatě neslákali, ale něčemu se učili. Potom následoval večeře a po večeři i hned následovalo po večeři. To jsou takové večerní modlitby a až potom se nám vydávaly mobily. Tak tomu jenom řeknu, že s mobilama je to tam, neboli s veškerou elektronikou, snad kromě hodinek, je to tam přísné, takže v podstatě vám je vydají potom po večeři a máte je do 10:30, to si můžete dělat, co chcete, někdo může koukat na fotbal, se tam taky pouštěl, nebo se tam jít učit, nebo můžete dělat, co chcete, dávat vám mobily, takže můžete zavolat domů a ve 22:30 musíte mobil odevzdávat. Odevzdávali se povinně, takže žádný, jestli ho někdo schová nebo něco takového. A následovala hygiena a po hygieně se šlo spát 11 hodin a v podstatě takhle to bylo každý den. Jenom řeknu trošku k tomu, kdo v podstatě chodí do té školy, tak je tam velké množství různých národů, takže od Řeků, Rumuni, Gruzini, Američani, potom východní blok, takže Ukrajina, Srbsko, Rusko, Bělorusko a tak dále. Pak jsme tam byli my 3 Češi, což bylo neobvyklý, protože tam předtím nikdo z Čechů nebyl, takže se nás na začátku ptali vůbec, kde to je. Což bylo takové, že v podstatě jsme přijeli z centru Evropy a neví se o nás, že existuje. Ještě vám něco řeknu málo v té administrativě, takže jsou tam 3 ředitele, jeden je duchovní, to byl, jestli si pamatuju, jak jsem vám ukazoval toho předsedu monastýru Vatopet, to byl náš duchovní ředitel, ten v podstatě obstarával duchovní péči těm žákům. Potom byl ředitel internátu, ten řídil internát a řídil i všechny akce, které se konaly, takže výlety do různých monastýrů nebo nějaký soutěže, tak to všechno zařizoval on. A potom tam byl ředitel školy a ten zařizoval v podstatě školu. Řeknu vám k tomu ještě jenom jednu věc, že ty učitelé, tak jednou výhodou toho, že jste byl na takovéhle škole, je to, že v podstatě se můžete kdykoliv toho
těch učitelů s vámi, takže vy bydlíte na druhém patře a oni bydlí u těch tří v tom prvním, a takže tam byla jakoby taková přátelská atmosféra mezi těmi studenty a učiteli, takže jste se mohl kdykoliv jakou hodinu dne přijít za učitelem a zeptat se ho, jestli potřebujete nějaké doučování nebo dovysvětlit, nebo si jen tak popovídat. Já jsem měl osobně velice dobrý vztah s učiteli, vycházel jsem s nimi, takže jsem s tím problém neměl. Takže tady vám představím, tohle je ředitel internátu, vedle něj je ředitel školy a tohle není duchovní ředitel, tohle je vladyka Michal, arcibiskup pražský a českých zemí, takže on tam za námi jezdil nás navštěvovat, v podstatě zdravě byl tam dvakrát a byl nám velkou oporou se tam vůbec dostat, protože abyste se tam dostali vůbec na tu školu, aby vás přijali na to studium už jenom toho řeckého jazyka, tak potřebujete v podstatě být aspoň trochu křesťansky založený. Nejlíp, když jste křesťan a vůbec nejlíp, když máte doporučení od svého biskupa, že vás doporučuje na studium. Takže vladyka Michal nám takovou tu možnost dal a já jsem rád, že jsem ji mohl využít, protože jsem se mnohem naučil. Tak tady se vrátíme jenom na krátkou dobu té staré Antoniádě. Tohle je v podstatě to, co v ní bylo. Takže nebyla moc velká. Dobrá, co to vypadá, že je ohromná, ale není. Je to takový optický plán. Jenom vám řeknu, že to bylo v podstatě založeno na tom, jak se stavěly ty monastýry. Většinou ty monastýry se stavěly jako opevnění, protože jak jsem říkal, bylo Řecko většinu své historie konfliktu jak s Tureckem, tak ještě dříve s Osmanskou říší. A v podstatě se na tenhle ostrov často pořádaly pirátské ataky a ty monastýry se stavily jako opevnění, aby se mohly bránit. Proto taky ta Antoniáda, ta stará, byla postavena v podstatě do takového opevnění a jako v každém monastýru byl vevnitř hrad, v každém monastýru je takhle. V podstatě ty hradby, ve kterých se rovnou žije, a pak je ve prostřed jenom chrám a ještě mívají vysokou věž. Tato škola byla v podstatě, ona zhatrala kvůli tomu, že ji zavřeli, a potom se postavila ta nová Antoniáda vedle Andrejského skytu. Tohle je stará fotka, tohle je Andrejský skyt, je to jeden z největších skytů na Athose. V podstatě byl to, postavili ho ruští mniši, žilo jich tam okolo 1000 dříve a proto měli také takhle velký chrám. Je to největší chrám na Athosu, větší není. Je postaven ve slovanském stylu, takže je to takový v podstatě netradiční stavba na tom Athosu, protože slovanské zastoupení tam je v menšině, takže ne moc často potkáte takovýhle slovanský slov. Akorát potom to ruské městské obyvatelstvo v podstatě umřelo a ten skýt začal chátrat, tak se rozhodl
filme Berlín hrál Andreas Skytu. V podstatě je to největší chrám. Ten ikonostas, jak vidíme, tak je celý ze zlata. Je velice ohromný, takže se tam chází hodně lidí. Tohle je jeho představení, nebo ikumen, ikumen Efrem. K tomu jsme chodili velmi často na přednášky, protože je ten v podstatě je pár metrů od nás, takže jsme mohli využít takovéto možnosti a chodit k němu na přednášky. On byl velice vstřícný, vycházel nám vstříc, dovolil nám chodit i na jejich zahrady, když bylo léto, tak oni mají velké zahrady vína, my jsme si mohli nazbírat pár vína hodně a neboli do pokojů. Tohle je pár fotek z výletů, na který jsem byl s Atoniánou. Byli jsme na výletě jak v monastýru Dochiar, Grigoria, tohle je fotka Grigoriátu, taky v Velké Lavře. Hodně často se jezdí do Vatopedu, protože ten náš duchovní ředitel je mnich vatopecký, takže tam jsme velice často jezdili. A tady ho můžete vidět, to je ten náš duchovní ředitel, to jsme v Grigoriátu. Tohle je na výletě v Agiu Pavla, to je další monastýr. Na fotce asi nejsem, protože tohle je asi dřívější. Takže povyprávíme si trošku o tom, jaké jsou tam klimatické podmínky. Takže jelikož je to hora, tak tam zimně padá sníh a přes léto jsou většinou samé deště. Takže můj první rok, když jsem se tam učil, tak se jezdí na prázdniny na Vánoce a na Velikonoce, tak tohle byly prázdniny na Vánoce, takže já jsem v podstatě odjel zpátky sem do Česka a když jsme se tam vraceli, tak jsme nevěděli, že je tam takový sníh a když jsme se tam vrátili, tak jsme pozorovali, že tam je okolo metru sněhu jenom na silnicích, takže škola byla zavřená, tady si to ukážeme. Škola byla kompletně zavřená, to jsme my, který se snažili otevřít dveře, které byly zavřený, takže jsme se tam nemohli dostat. Už jenom ta cesta, kterou jsme museli postoupit, aby jsme se vůbec dostali sem, tak byla velice zajímavá, protože za námi musel přijet základní vůz až z mýho monastýru, aby jsme vůbec někam dojeli. Takže jsme v podstatě jeli na takové vojenské nákladňáky z řetězy a když jsme tam přijeli, tak jsme se dozvěděli, že buď se budeme vracet do ČR, do České republiky zpátky, anebo zůstaneme v tom našem monastýru. Takže tohle je náš monastýr v zimě, tím nižší. V podstatě tam padá sníh, ale tolik, kolik spadlo v tom roce, tak to tam nepadalo nikdy, takže můj ikumen, tady si ho ukážeme, tohle byl můj ikumen, takže představený monastýru. To, když jsme přijeli, tak on stál na ulici s lopatou a odhraboval sníh a když jsme se ho zeptali, jako, proč to dělá, protože on je v podstatě představený, on tam v podstatě ten monastýr má jenom organizovat
záchytný člověk, protože když jsem přijel ten první rok do té Antoniády, tak jsem si měl v podstatě měl jsem si zařídit nějaký monastýr, který by se o mě staral a v podstatě který by o mě pečoval, kde bych měl takovýto domovský zázemí. A já jsem měl v plánu, že bych měl jako domovský monastýr Vatope, ale tam, když jsem přijel, tak v tom roce měli v podstatě 30 žáků, takže už to na nich bylo moc, tak mě poslali do Karakalu, protože tam věděli, že je tam Slovák a že máme, že v podstatě umí slovensky, takže že se můžeme dorozumívat a můžeme pomoct v tom, abych v podstatě zapadl do toho monastýru. Takže on mi hodně pomohl a hlavně v prvním roce v podstatě všechno nám překládal, všechno nám zařizoval. Když jsme měli nějaké problémy, tak se to všechno vyjednávalo přes něj. On ještě k tomu měl takovou povinnost, každý z nich má monastýru povinnost, v podstatě svou práci, někdo na zahradě, někdo musí pracovat v garáži, někdo pracoval v oficiálníky, také rybařil, někdo musí rybařit, to taky dělal on. Potom zahrady, stavebnictví, ve chrámu pomáhá, nebo my jsme měli ještě, u nás se topilo dřevem, takže někdo musel to dřevo nasekat a topit. A v podstatě každý z nich měl svoji práci a přes den pracují ty mniši a v podstatě vám ještě řeknu, jak funguje monastýr, takže monastýr funguje tak, že přes noc se slouží bohoslužby, ty končí ve všední den liturgií okolo 6. hodiny ranní, potom se jdeme najíst, je to jakoby oběd hned, takže se obědvá okolo 7. hodiny ranní a potom mniši jdou pracovat, každý to jako má svou povinnost. Takže oni v podstatě pracují celý den až do 5 hodin. To je večerní bohoslužba, 10 na bohoslužbu, všichni bez výjimek. Takže jdou na bohoslužbu, ta se odslouží, potom se jde na večeři a po večeři je povečerní. A potom po té povečerní je v podstatě oddechový čas, kdy ti mniši, je to okolo také 7. hodiny večerní, tak ty mniši jdou spát, protože bohoslužby začínají ve 3 ráno, takže v podstatě oni spí jakoby většinu večerního času. A ještě k tomu musí dělat každý svoje pravidlo, který jim udělí představený. To je v podstatě soubor modlit a různých poklon a tak dále, které každému udělí jinou jakoby variantu a každý z nich to musí jakoby každý den dělat, takže v podstatě až potom, co udělají to svoje pravidlo, tak jdou teprve spát, potom stávají na bohoslužbu a takhle je to každý den. Jediný den, kdy se nepracuje, tak je neděle, takže to se většinou, to většinou monastýru jakoby vám nedoporučuji jezdit do nějakého jiného monastýru v neděli, protože když přijedete, tak abyste vůbec mohl dostat bydlení, tak se tam jde do takzvaného archontariku, což je jakoby recepce, kde vás ubytovávají a v tu neděli v podstatě ten monastýr je, řeknu to takhle, jakoby spí, takže vám možná i nikdo neodpoví, protože budou všichni spát a budete se muset dlouho počkat. Tohle je otec Prodrom, neboli Prodrom nebo Janis. Řekové mají jen takový, že říkají Janu Křtitelovi, tak to se říká Janis Prodromos a oni mají tendenci jakoby to jméno říkat ten křtitel místo toho Jana a v podstatě mají takový dvoj jméno. Tohle je chrám, který byl v mém monastýru, furt je.
takže jsem v podstatě po každém příjezdu do manastýru, ještě vám řeknu, na to jsem zapomněl, to se moc omlouvám, že ty žáci té Atoniády jsou od pondělí do pátku v internátu v té Atoniádě a od soboty do neděle se nacházejí v monastýru a jezdí tam v podstatě někdo v pátek, někdo v sobotu, protože kdo ještě píše ikony, tak ten zůstává v pátek, protože musí ještě psát ty ikony a jede do monastýru až v sobotu. Takže já jsem tam jezdil od pátku až do neděle, pracoval jsem, protože jsem byl zařazený v podstatě do toho nízkého společenství, takže jsem musel taky v podstatě dělat to, co oni, takže jsem pracoval s otcem Joannikem, buď v garážích, nebo jsme rybařili, tohle jsem nerybařil, tohle přivezli, byl to žralok, to bylo poprvé v životě, co jsem viděl žraloka, sice ne živého a ne moc velkého, ale je to zážitek. Tohle jsme s otcem Joannikem rybařili, tohle jsme na malinké loďce, ale každý monastýr si v podstatě veškerou obživu snaží skánět sám. Takže v podstatě mají velké zahrady od zeleniny po ovoce různých druhů, potom rybaření a pak, když je velká potřeba, tak se teprve nakupuje z Řecka. Což většinou není, protože ty monastýry toho si dokážou vyprodukovat hodně a ještě k tomu si mezi sebou pomáhají, takže mají jakoby o sebe postaráno. Tak tady můžete vidět mého otce, to je otec Vasil, tady za ním je krásně vidět, tohle je samotná hora Athos. Říká se, že Panna Maria vystoupila až na její vrchol. Já jsem tam nebyl, bohužel ani jedno, vždycky jsem tam chtěl, ale nějak na to, když jsem byl malý, tak jsem byl moc malý, táta tam byl, ale mě se mu nebral, a když jsem byl moc velký, tak už na to nebyl čas, takže jsem takový zážitek propás, takže jsem tam nebyl. Nahoře je kříž, je to okolo 2100 až 2200 metrů nad mořem, takže je to docela výška a stoupá se tam, je to jakoby tradice tam vystoupávat v podstatě pěšky celou tu výšku, takže ještě tam je možnost vystoupat s pomocí mulů, to jsou takový menší oslové, ty tam rozvádí, aby mohli přenášet, protože v podstatě ta část Athosu je velmi hornatá, akorát do v podstatě řekněme do tady té poloviny Athosu, prostě půlka Athosu je velice hornatá a ta druhá půlka už ne tak moc, tak tady té druhé půlce z tady té strany se nachází takový místa, jmenuje se Karulia a tam se nachází velký asketové, ty bydlí v jeskyní, jak se bydlelo dřív na Athosu, v jeskyní na takovém v podstatě útesu, vedou velice asketický život, takže žijou sami a v podstatě, když tam přijdou, tak ani neví, kdo tam před nimi žil a v podstatě si tu jeskyni osvojí od začátku, takže tam není v podstatě nic kromě jeskyní. V létě je tam strašný horko, je tam někdy i přes 50 stupňů a v zimě je tam strašná zima, takže je to pro místo pro velký askety. Ještě co k vám tomu můžu říct je, že doporučuji všem navštívit Athos, je to velký zážitek. V podstatě poznáte nejenom řeckou kulturu, ale i řeckou duchovní kulturu, která je velice rozmanitá a velice v podstatě jedna z nejstarších. Na
ty bohoslužby se vedou tak, jak se vedly v Byzantské říši, takže tam v podstatě zamrzl čas a oni v podstatě žijí v 10. 12. století. Dokonce se ty monastýry, ty kláštery se řídí byzantskými hodiny. V tom jsem měl vždycky nepořádek, nikdy jsem nepochopil, kolik bylo hodin, protože tam je velice velký rozdíl, takže jsem to moc nepochopil, takže vám neřeknu, jaký přesně je tam rozdíl mezi těma našima byzantskými hodinama. Ale bohužel, je to zážitek jenom pro muže, protože ženy tam nemůžou, takže kdo by měl zájem, tak určitě doporučuji. Je tam hodně na co se podívat.